Právě bylo 5:30. Jedu si to krásnou krajinou. Johanko, jednou tady pojedeš. Nebo aspoň budeš sedět přede mnou. A jak budeš větší, tak pojedeš vůbec. Hrdě se tady tváří, to bude tady já. Johanka z Arko. Padidadida. Jsem byla spolozena pod tím mocnými horami. Hoja, hoja, tady můj tatík se koupal. Horský potočí, hoja, hoja. Tady běhal pro zasněžených kopců. A tady moje víla maminka, když ještě byla víla. Dělala to samý a měla ráda mýho tatínka. To je skvělý. Tak čau, pecím. Tady si pozor, aby si byla dobrá jestkyně.